Ahoj, já jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady Flee the Facility. Po další době nebo ne? Já bych řekl, že jo. O hodně dlouhé době. No mně přijde, kdyby to bylo včera. Ano. Takže doufám, že nám to dneska půjde. S rozdílem, že nebudu být. Ale pokaždý se mi to vždycky vymstí, buď hned na začátku, nebo až ke konci. Takový to, Maki, proč to vlastně tím pádem říkáš? Jakože mi přijde, že to přivoláváš. Já nevím, já bych to nejradši chtěla právě odvolat, že takový to ne, prosím, já ne. Dnes ne. Ne, pětku tak... ne. No, kažby. Jinak teďka jsme si s Vendou říkali, nebo respektive Venda říkal, že je škoda, nebo že je divný, že tady ještě není Halloween, tak jsem hned říkala, myslím si, že tady nebude. A Venda je beast. Sakra! Takže jsme tady 4 děvčata proti jednomu klukovi. Takže jeden kluk versus 4 holky, no tak jo. To si užiju. To bude tak. Sranda. No, nechci nic říkat, ale bylo to nějaký... všiml jste si, že to byl nějaký buglíč, že jsem tam neviděla to Ečko, kde to mám zastavit? No tak to je dobře, počkej, takže to někde tady zkazíš, viď? No a teď už to tam bylo. Sakra. Ale poprvé tam vůbec nic nebylo, tak trochu jsem se lekla, ale očividně jsem to klikla dobře, i když jsem nevěděla, kde to bylo. Chápu. Teď. Ale kdo pak to byl? My ne. Vy? Takže vás tam je víc? Bylo no. Ale. Ale. Ale ven už tam není ta holka, nebo... No vlastně já můžu vždycky říct, že tam je nebo není holka, protože všichni jste holky. Ale nicméně. Respektivě, jo. Jo? Čau, Maki. To si děláš srandu, ne? Zavřeli jsme ti? Jo. Jenže ta holka si neotevřela ani dveře, takže čau. No, tak na tu kašlu já si jdu dělat počítač. Budu doufat, že jedna z těch dvou ji zachrání. Pochybuju. Já už jsem to jednou udělala. Já pochybuju. A já jsem našel druhou. Aha. A já vidím tu třetí. Ty jsi zase holčičky. No, nejsem. No, seš? Ono ji chtěla zachránit, je mi to jasný. No, chtěla no. Nazdár, tak to je ta holka, jak se tady soudu předtím to blbli. Takže super, takže holčičko, tak pojď ke mně, nazdár. No pojď ke mně. Dneska si budeme spolu hrát, co? Já si myslím, řek. OK. No dobře, nicméně, teda zatím jako pohoda, protože teď už mě jenom stačí, kde je Maki. Já nejsem nikde. Jo, hlavně, že jsem tě viděl, tak já si jedu pro tebe, jo? Tak jo. Doufám, že jsi nadšená. Jenže já jsem nakonec šel po té holce, protože ona zase tady nevím, co sakra dělala. Neumí si zase otevřít dveře, takže... Jo. Ježiši Maria. Easy. Člověk tady dělá počítač, že jo? A ne, já je tam asi nechám, no. Prostě easy. Já se snažila, lidi. Teďka musíte uznat, že jsem se snažila. Dvakrát jsem jí zachránila. Aha, jedna je umrznutá. Koza mě v pohodě. Co ta druhá? Já si u ní počkám radši, jo? Mhm. Na pohodu. Prostě, dobrý. Ne, ani jsem nemusel čekat, protože já jsem byl někdy ještě pryč odtamtud. No. Já jsem spokojený. Jo, tak to je dobře, já se začínám trochu bát. Maki. No. A kde je ta Kristýna? Ale nevím, já byla se mnou, dvakrát dělala se mnou počítač a teďka už nevím. Jo, takhle. Kristýnko. Kde pak tě máme? Normálně, tak teďka, i když mluvíš na ní, tak i mě to dělá jako husí kůži na zádech. A normálně se bojím, z jaký strany vylezeš. Kristýnko, já jsem tě našel. Kristýnko, pojď sem. Ale dobrý, já už dělám kousek konce počítače. Jo, já jsem jí jako fláknul kladivem přes hlavu, takže pohoda. Tak jo, Kristýnku bych měl. Maki. No. Cože? Cože? No tak počkej, tak já si chytnu Kristýnku, jako někam do pastičky. Klidně chytni. Ale za tebou taky půjdu. A nebo ji půjdeš zachránit? Teď už, daleko. Teď už je to jenom na tobě. Teď už ona je to fakt jenom na tobě.
Já nechci být taková ta, co jako zdrhne, jo, takže bych ji nejradši zachránila, ale ona je brutálně daleko ode mě. Jo. A neříkáš to jenom naschvál, jakože... Já vím, že slyšíš moji klávesnici. Takovým tím stylem, jakože... nějak jí zkusím zachránit. No nejradši bych jí zkusila nějak zachránit, ale já nevím jak a kde je za prvý. Aha, cože Maty? Čaky, tak dobrý, hele, takže kamže šla Kristýnka? Kristýnka se tě na tebe vykašlala, viď? Ale, Maky... Ty, a ne, já se odplazuju. Můžeš se odplazit kam chceš, nazdar, že bum. Takže. Já jsem spokojená, zachránila jsem tady Kristýnu a udělala jsem si poslední počítač. Jsou otevřený dveře, takže klidně může utíct. Takže. Je, čo Kristýnko, ty jsi tak hezky přišla do náruče, no já vím, ty se za mnou prostě chtěla vrátit. Nevadí, no. V mé náruči je nejlépe, já to vím, no. Ale tak. Respektive, kdybych jí nešla zachraňovat, tak jsem vyhrála. A je to hotový. No co, mám radost. Chápu, Vendo nechápe to, že vlastně jsem v podstatě vyhrála, ale dobrý. Ty jsi, že jsi vyhrála? No jasný, kdybych nešla dělat hrdinský čin. No jo, jenže ty jsi šla, takže jsi prohrála. To je taky pravda. No vidíš. Ale kdybych nezachraňovala, takže začíná nám krásně nová mapa, nová hra. A naštěstí nejsem beast. Sakra! A já díky že... Já že super, konečně Maky bude beast, ono ne, nic. Ne, díky bohu a trošku začínám se bát, že kdybychom chtěli hrát další hru, tak budeš. Tak jsem beast byla. Takže si ještě zahrám jednu! Ne, to právě chci říct, že pokud tahle ta hra bude krátká, tak si ji půjdem zahrát a pokud ne, tak ji nehrajeme, protože nechci být beast. Takže a já to instantně vyhnu. A vyhnout. Sakra, Maky. Takže tak myslím si, že Beast jako Venda nám úplně bohatě stačil, takže se jdem soustředit na tuhletu hru a snad jí teda konečně už vyhrajem, že jo? Jo, takže lidi dejte like, aby bylo další video z Feed of Asset, aby jsme viděli, že o to máte zájem, aby byla Maky Beast, jo? Dík. No, tak to můžete zkusit, ale uvidíme podle toho, kolik těch lajků tam bude. Jo, takže musíte to hypovat. Jo, a už dám ten, už dám počítač. Já taky už ho budu mít skoro hotový s tou Kristýnou. Jo, já jsem tady sám, já jsem ho právě našel až teprve teď. Tady nikde nic nebylo. Já jsem si trošku teďka připadala, jak zase ke mně šla, jak kdybych byla magnet pro ní. A magnet? Vlastně pokaždý, když něco dělám za počítač, tak je u mě. Aha. Ale dobrý, místa jsem zatím nepotkala a hledám teda počítač. Jsem ve velké místnosti a jdu se podívat nahoru. Já jsem v té kanceláři, nebo co jo, to je? Jo, a tady počítač je. Tak, můžeš dělat. A zrovna ho zmrvil, ale to nevadí, jsme na konci. Tak dobrý. Už jsem si pár říkal, že jako, co se tam sakra děje. A zrovna mi přišlo, kdyby tam byl beast, nebo jakože šel tam. Aha. Jinak víš, co mě těší, že mám největší level tady ze všech. Jo, no tak taky to podle mě asi nejdíl z nás všech hraješ. Jo, no, takový starý. Což je zase možná jako smutný. Cože? Promiň. Nic takovýho. Hledám počítač, takový to jdu přímo na ty místa, kde většinou ten počítač je, nebo kde jsou prostě ty místa. Aha. A ani jednou tam nebyl. Teď jsem tady dodělal, takže... Tak jdem rovnou dál. No hele, tady taky zrovna není. Tak to je zajímavý. Už jenom dva podělaný. Já jsem byla jak u počítačů, tak i... Tady. Tak i taková ta kancelářská místnost, jak tam je takový za tou stěnou. No jasně. Nevím, jak to poznat. Teda popsat. Popsat, poznat. Tak si vyber. Jají, nikoho nám tady chytli, tak já jdu zachraňovat asi. Dobře, běž za Kristýnkou. My to tady když tak doděláme. Krása, zachránila jsem a vidím bísta. Okej. Okay. A ne, se mnou! A ne, no, zrovna slyším, no. Ale dobrý, máme už jen jeden. Ještě dělat počítač, já půjdu zase pro ní. Dobře, tam teda nahoře můžem, nebo ne? Tam už je hotový. Mhm. A na druhé straně není, no jasně. Není, tak to je no. Super. Tak tam bych chtěl něco hledat, no. Utíkej.
Já tady takhle jako schovávám se tady za stěnou. Kempí? Já kempila. No právě. Za stěnou. A dobrý, už ji zase mám. Já nemůžu nic najít, já nevím, kde to mám tady sakra hledat. To ti asi nepovím. Mám. Tak jo, pecka. Už dělám. A je úplně kompletně novej, takže bohužel. Sice to bude asi chvíli trvat, ještě tak mi popiš, kde to je. Holka jde za mnou zrovna. Tak počkej, tak já jdu zdrhnout. Dobrý, čau. Jsem jí zdrhnul. Mm-hmm. Je to prosím zase nějaká kancelář, ale je to takový jeden roh, no. Okej. Okay. On jde furt za mnou, blbka. Ježišmarja. To je ta holka, co ti psala, že kempíš. Jo, to je přesně ona, no. A se mi chce pomstít, mám počítač, no. Jo, jsme tady všichni tři. Okej. Okay. Sice jsem zmrvil, ale to nevadí. Dobře, tak možná jsme tím pádem odvedli její pozornost. Jasně, no. Nebo takhle, spíš já jsem odvedl pozornost. Hej, ona má, jak kdybych měl wallhack. Nebo ona, jak kdyby měla wallhack. Hele, jedny dveře se dělají a jdu k těm druhým, kdyby náhodou. A fakt, že jo, ona prostě, jak kdyby věděla, kudy přesně chci jít. Ale jako beze srandy, já prostě, ona dávno už je ode mě pryč a prostě vždycky jde za mnou. Mhm. Tohle je fakt divný, jako, mě přijde, jak kdyby měla hacky. No jinak, otevřel jste jeden ten, nebo ne? Jo. Myslím si, že se brala Kristýnu. Ne, byla u mě. Mhm, tak ona jde za mnou. Mě teďko chytla, no, pinda. Jo, vidím. Ty jsi zrovna u tohohle toho. Jo, ale fakt mi přijde, jak kdyby měla wallhack úplně totálně, prostě... Ona dávno už u mě není a prostě já jdu třeba za roh a někam prostě a jdu jinam jiným směru a tam se tam najednou objeví, prostě... Nevím, v čem Zalitě, to je. Tak když tak běž k tomu úplně druhýmu... A zase mě zeberet, jo. Dobře, ježiši! Tak já se vracím. Ona kdyby byla naštvaná na mě a chtěla mě prostě, jenom mě. No, asi jo. No, mě přišlo teďko, že bude kempit ona. Dobrý. Vidíš? Maki! Běž, já jsem se obětovala. Počkej, nebo já tě zachráním. Dobrý. Jo. Kristýna, tak už vzala dobře. I Kristýnu, teďka půjde ode mě, máte šanci mě teda zachránit. Okej. Okay. Dobrý. Dobrý, já jsem tě šel zachránit, tak nic. Jo, ona šla zase do toho stejného. Jo. Kristýna, utíkej! Pojď! Musím zdrhnout. Myslím, že jsme teďku to zvládli, pokud se to dobře vypadá. Tak nejsem si jistá, ale jdu, neohlížím se. A jdu teda k těm dveřím. Jasně. K těm dveřím tamhle těm. Tady to pro... Ne. Oh, kaž jsem na ní. No dobře, já jsem tam chtěl jít, no. Tak neva. Už já se už... kašlem, sorry. Kristýno. Ale ne. Já si myslím, že jsme se tam honili furt dokola. Asi jo. Takže to vůbec jako nevadí, jo, ty jsi šel k těm druhým dveřím, nevadí. No, protože má tam furt to byla, že jo, jakmile jsem to chtěl otevřít, tak se tam objevila, že jo. Jasný. No nic, já bych to teda si ukončila. Doufám, že se vám to líbilo, možná teda příště bych byla teda ten beast, jo, teďka ne. Hezky si užijeme hru, kdy nejsem beast, takže asi tak. Mějte se krásně a my se vidíme do dalšího videa, takže čus. Čus.